V každém koutu Slovenska najdeme kus přírody, který je něčím výjimečný a vzácný. Její rozmanitost chrání 9 národních parků. Jedním z nich je park zvaný Muráňská planina a Slovenský ráj. Leží na západě slovenského Rudohoří v regionu Gemer. Této oblasti s mimořádně pestrou faunou i flórou vévodí vrch Cigánka s hradní zříceninou. Ve skalních puklinách tu roste líkovec slovenský. Nevyskytuje se nikde jinde než tady, na Muráňské planině. Tato oblast je ovšem také domovem zvláštního plemene koní, takzvaného norika muráňského typu. Můžete se s ním setkat na výletě v místních lesích i na loukách. Kdysi tu jistě žili také divocí koně, i když nevíme přesně, kdy to bylo. Důležité ale je, že kůň se sem vrátil a jeho polodivoký chov je skutečným evropským unikátem. Česká televize uvádí slovenský dokument Ve větru kopyt. Dnes můžeme říci, že bez koní by nebyla Muráňská planina tím, čím je. Koně srostly se zdejší krajinou, ovlivnili její vzhled i lidi, kteří o ně pečují a kteří tu žijí. A přitom historie chovu noriků na Muráni není nijak dlouhá. Chov těchto koní tu začal v 50. letech minulého století. Jeho cílem bylo zajistit koně pro potřeby armády a lesního hospodářství. Nad údolími leží náhorní planiny s rozsáhlými loukami. Druhové zastoupení rostlin je tu ideální pro pastvu. Chov probíhá na 2 místech. Část stáda se pase nedaleko obce Muráň v oblasti Velké Louky. Ostatní koně najdeme u střediska Dobšiná, na pastvinách, které zasahují i na území Národního parku Slovenský ráj. Celkem se tu dnes chová asi 200 koní. Začalo se v podstatě s chovom. První koně pocházely z východního Slovenska a patřili k plemeni takzvaných Huculů. V 50. letech ale vznikl požadavek na větší tělesný vzrůst a proto se začalo s křížením s plemeny Hafling a Fjord. Teprve v 80. letech zvolili chovatelé čisté noriky, kteří se ukázali jako nejvhodnější plemeno pro lesní práce ve zdejších horských terénech. Přirozený pohyb ve volné přírodě přispívá nejen k vynikající zdravotní a fyzické kondici zvířat, ale i k větší povahové vyrovnanosti.
Během léta se koně nepřikrmují. Vystačí jen s tím, co jim nabízí pastva. Tihle koně jsou od malička vystavení vnějším podmínkám a jsou mnohem odolnější. Kupovali jsme také odstavená hříbata na Moravě, ale ukázalo se, že přesun do zdejších drsných podmínek snášejí špatně, protože na ně nejsou přizpůsobená. Tím ťažkým podmienkam odchovu. Ve volné přírodě se koně mohou chovat stejně jako jejich divocí předkové. O srst a celkovou čistotu pečují sami. Využívají přitom kmeny stromů, bahénní koupele, ale čistí se také navzájem. Je to velký rozdíl proti stájovému chovu, kde jsou zvířata odkázaná na pomoc člověka. Dotěrnému hmyzu se koně brání tak, že se zhluknou k sobě a navzájem se ovívají ocasy. Pastva významně přispívá k zachování vzácných lučních společenstev. Staří pastevci říkávali, že kůň seje louku tlamou. Tím, že koně spásají především trávy, podporují růst dalších druhů rostlin, které by v hustém podrostu nemohly vyklíčit. Louky, kde se pasou koně, jsou plné květů, hmyzu a živočichů vázaných na nízký porost. Kobyla je březí 11 měsíců. Hříbě se rodí většinou v noci, kdy vládne klid. Hned po narození se staví na nohy. Jeho první krůčky jsou ještě nejisté, ale už za několik hodin následuje matku a s ní se také připojí ke stádu. V prvních dnech saje hříbě jen mateřské mléko, kterému pročistí trávicí soustavu. Je bohaté na vitamíny a minerální látky a zároveň je i zdrojem protilátek pro první dny života. Hříbě po něm rychle nabírá sílu a dokáže následovat ostatní členy stáda. Občas se stává, že hlavně starší hříbata se přiživují i od jiných kobyl, pokud má jejich matka málo mléka, nebo ji nemohou najít. Měli jsme tu i případy, že matka uhynula a my jsme museli přistavit její hříbě pod jinou kobylu. Ne každá cizího potomka přijme, ale stává se to. Díky citlivému sluchu a čichu se mláďata rychle seznamují s okolím. Od matek se učí, které byliny jsou vhodné k pastvě a kterým je třeba se vyhnout. Pod ochranou stáda hříbátka rychle dospívají. Ve vzájemných soubojích se vytváří budoucí hierarchie ve skupině.
Čím je hříbě starší, tím víc si troufá. Jeho dobrodružné výpravy s kamarády ho zavádějí stále dál. Ale jakmile se objeví něco podezřelého, ihned se vrací zpátky k matce. Je to pro něj ta největší jistota, tak jako pro každé mládě. Stádo je pro hříbě důležitou oporou a poskytuje mu pocit bezpečí. Koně jsou rozdělení do 3 stád. V prvním jsou matky z hříbaty, ve druhém mladé kobily a ve třetím hřebci. To brání nekontrolovanému páření, ale také nebezpečným soubojům hřebců, kteří se utkávají o kobily. Ve volné přírodě se koně páří podle ročního období, ale také podle vlastní chuti. Připouštění vybraných jedinců pod dozorem chovatelů začíná časně na jaře. Říje trvá 4 až 10 dnů a opakuje se každé 3 týdny. Jestliže hřebec začne k lisnu ihned očichávat, znamená to, že je připravená. Pak přijde na scénu plemenný hřebec a začíná páření, které trvá jen asi minutu. Je třeba dávat pozor, aby kobyla hřebce neporanila. Náš chov byl nejúspěšnější v 90. letech, kdy byl uznán jako takzvaný šlechtitelský chov a byli jsme vyhlášeni genovou rezervou norika muránského typu. V přírodních podmínkách se muránský norik vrátil k původnímu chování divokých koní. Pastevci se psy sice stádo ovlivňují, koně si ale vytvořili vlastní hierarchii, kterou přísně dodržují a pastevci ji při své práci také využívají. To jim umožňuje bez větší námahy shromáždit stádo a účinně ho chránit. Koně dostávají jména podle abecedy. V prvním roce chovu 1951 všechny pojmenovali se začátečním písmenem A. Následující rok začínají jména hříbat písmenem B. Tato tradice se dodržuje dodnes. Až dojdou všechna písmena abecedy, začíná se zase od začátku. V době našeho natáčení se právě rodila Téčka. Vůdcem stáda je vždy nejvýbojnější hřebec, který kontroluje celé teritorium. Je zajímavé, že vůdčí role v konkurenci mohutnějších zvířat se ujímají především huculští koně, kterých je ve stádu několik. Když hucul takhle sklopí uši k hlavě, ostatní koně nemají šanci. I tihle větší koně mají před huculi respekt. Těžko říct, čím to je. Hucul je svérázné plemeno.
Vlastně jediné skutečně slovenské plemeno, které se vyvíjelo na našem území. U nás je využíváme také jako jízdní koně pro pastevce. Na planinách mají koně všeho dostatek, kromě vody. Nejsou tu prameny ani studny a tedy ani napajedla. Koně se ovšem bez vody neobejdou a tak je k ní jednou denně pastevci musí sénat. Ale i kdyby snad zapomněli, žízeň sem koně přivede. Vůdčí hřebec nasměruje stádo na místa, kde se mohou napojit a ochladit. Kůň vyžaduje čistou vodu a občas dokonce odmítá pít na místě, kde se napájela jiná zvířata. Dává proto přednost pramenům a studánkám. Na Muráni na pastviny zasahují i teritoria volně žijících zvířat a tak se tu pastevci často setkávají s největší evropskou šelmou, medvědem. Jeho brlohy leží v jeskyních na okraji Muráňské planiny. Se statutem Národního parku je spojená i zvláštní ochrana rostlinných a živočišných druhů a také jedinečných lesních společenstev s jedlemi a buky. Koně si toto prostředí užívají. Pochutnávají si na vonavých bylinách, ale oceňují i lesní klid. Tady nacházejí místa k odpočinku i úkryt před deštěm a spalujícím sluncem. Pojem polodivoký chov znamená, že stádo je pod nepřetržitým dohledem honáků. Ti ho usměrňují tak, aby louky spásalo rovnoměrně. Koně tak mají po celou vegetační sezónu plnohodnotnou pastvu. Žít po celý rok se stádem a pečovat o něj, to není jen práce, ale i poslání. A ne každý ho dokáže naplnit. Já začal u koní vlastně už ve 14 letech. Po maturitě jsem tu pracoval jako brigádník každé prázdniny. Postupně se ukázalo, že si potřebuju doplnit vzdělání a tak jsem vystudoval Zemědělskou univerzitu v Nitře a pak jsem tu zůstal. Je to už víc než 30 let. Když jsem přišel ze školy, hodil jsem brašnu do kouta a hurá na koně. Pro vás místo úzdy. Ke koním jsem se dostal už dávno. I moji předkové byli formani, koňáci.
Když jsem skončil školu, nemohl jsem najít práci, protože po komunismu přišla ta naše kapitalistická demokracie. A tak jsem chodil s tátou do hor jako forman. Tahal jsem s koňmi dřevo a už jsem u toho zůstal. Zakotvil jsem v Hřebčíně a teď jsem tady 6. rokem. Studuju zootechniku na České zemědělské univerzitě v Praze. Na koňské výstavě jsem viděl prezentaci chovatelského střediska Dobšiná, vzal jsem si na ně kontakt a začas jsem zavolal šéfovi. Říkal, že práce by tu byla. Tak jsem přišel a letos jsem tu už po 3. Tady ve dvoře to ještě jde, máme tu sprchu, ale chlapi tam v kopcích pijou z cisterny a za celý den si nemají kde umýt. Bojové podmínky, jako za války. Je to prostě pro toho, koho to baví. Musí tě především bavit koně a příroda, jinak tu člověk nevydrží. Je to krásná práce, ale když trvá dlouho, je to psychicky náročné. Občas bych si odskočil do města, prošel se. Když sem přijdou turisti, pochvalují si, jak je tu krásně a říkají, jak nám závidí. Občas si pomyslím, že bych si to s nimi hned vyměnil. Pro mě je to ideální model. Být v přírodě a mít čas jen na sebe, ale pak zase kontakt s lidmi. Takovýhle život mi vážně vyhovuje. Moji kluci, jako synové, mi říkají, tati, už to nedělej, máš už léta. Měl jsem tu 2 těžké úrazy. 2krát mě přimáčknul strom, ale pořád jsem u koní. Mě už od nich nejspíš jednou odnesou v rakvi. Honáci 21. století pracují často s koňmi stejně jako jejich předkové před dávnými časy.
Když kůň vidí, že pes jen štěká a nekouše, ztratí před ním respekt. Pes může štěkat třeba celý den a kůň se ani nehne, ale když ho pes popadne za nohu, kůň se lekne a nechá se zahnat zpátky do stáda. Stačí, když vidí, jak k němu pes běží a už se bojí. Takový je vztah mezi koněm a psem. Když přicházíte ke koni, ať už vlastnímu nebo cizímu, musíte mít respekt. Ale nikdy ne strach. To kůň hned vycítí. Je to ještě mladý hřebeček. Už začíná pracovat, učím ho do zápřahu s jedním valachem. Ale je vidět, že hřebec je trochu temperamentnější. Teď se po mně ohnal zuby, chtěl by dominovat a to si nesmí dovolit. Ve stádě je jedna vůdčí kobyla a když je koní třeba 100, mají pořadí 100, 99, 98 až do jedničky. A každý bojuje o svou pozici. Je to paradoxní, ale kůň nás nevnímá jako člověka, ale jako koně. Jako rovnocenného partnera, se kterým bojuje o to, kdo v té dvojici bude šéf. Podřízenost vyjadřují koně speciálním chováním. Na útok dominantního zvířete reagují charakteristickým mlaskáním. Teď vstupuje do mého prostoru, tlačí se na mě. A to taky nesmí dělat. Dominuje, snaží se mě vytlačit. Musí stát vedle mě, ale nesmí na mě tlačit. Kůň si řeší vztahy s lidmi stejně jako ve stádě. Chtěl by v téhle dvojici vůdčí pozici. Ale pokud je dominantní kůň, ať už hřebec, kobyla nebo valach, spolupráce s člověkem nemůže fungovat. Kůň už neposlouchá. Ve 3. roce věku končí koním období svobodného divokého života. Začíná tvrdý výcvik. Zvíře je nutné především vzbavit jeho přirozené neposlušnosti a naučit ho respektovat člověka a jeho povely. Musím koni zaměstnat nohy.
Tím si zároveň zaměstnává i hlavu, protože se musí soustředit na to, kam šlape. Když ho zaměstnám, nemá čas přemýšlet, kdo je tady šéfem. Tak pojď, chlapče, budeme cvičit. Svoboda ti skončila, tak do toho. Je. Starší koně pomáhají cvičit ty mladé. Zapřáhli jsme učitele a teď jdeme pro mladého. Vidíte, takhle se to dělá. Prvýkrát do výcviku hýdali. Hojta je doprava a čihy je doľava. Predvedieme hýdali hojta. Jo, mauky. Při výcviku se musíš koni věnovat. Musíte oba trpělivě spolupracovat a potom se ti to vrátí. Když se koni věnuješ, odevzdá ti srdce. Jen je třeba se do toho vžít. Vžít do toho. Kůň je velice citlivé zvíře. Dokáže vycítit lidskou nervozitu, nejistotu nebo radost. Když je nervózní člověk, znervózní i kůň. Když má člověk dobrou náladu, je i kůň v pohodě. My to musíme říct slovy, ale kůň, ten cítí, co z člověka vyzařuje. Někdy se stává, že i ten kůň se špatně vyspí, nebo se mu nedařilo v práci. Člověk na něj hned po ránu křiknul a on je z toho ve stresu. A někdy se mu prostě nechce. Občas kůň, který včera fungoval výborně, je dneska jen podprůměrný. Jednou jsme měli takového mladého koníka, který se nedal zapřáhnout. Tak jsme ho dali za vůz. Na krku měl řetěz a staří koně tahali. A stejně neposlouchal, dokonce převrátil vůz. Tak jsem vyskočil. Nedokázali jsme si s ním poradit. 2 chomouty roztrhal i postroje, uzdy, všechno, co mohl. Chce to hlavně trpělivost, aby si na vás kůň zvykl. Ani kůň totiž nemá rád, když se u něj střídá moc lidí. Zvykne si na jednoho pána a jiného už neposlechne. Kočí musí být dobrý manažer, musí umět koně ovládat, aby se práce dařila. A taky musí znát správnou míru. Když koni naloží málo, nevydělá si. Když moc, může ho zničit. Řekl bych, že práce s koněm se nedá naučit. To prostě musíte mít v sobě. Když se v koních vyznáte, vidíte na první pohled, jestli ten člověk dokáže koně ovládat a starat se o ně. To musí v člověku být. Jeden je zás naučený, hýdále. Číhy na město, jero estet. Hýdále. Tak se vrací mezi své do stáda, dokud nepřijdou kupci. V té době to už bude hotový, vycvičený kůň. Hojta. Hýdahi. Hojta, koně, hojta. Někdy je to blíž, někdy dál. Jdu vedle koní třeba 1,5 hodiny, ale do kopce se nechám vytáhnout na takovém lehkém vozíku, aby se nedřeli zbytečně. V lese je prostě vypřáhnu a jdeme přibližovat dřevo.
Práce s koňmi v lese je těžká, náročná. Řekl bych, že je to těžší, než rubat uhlí. Radil bych každému, kdo to nezná, aby se na to aspoň podíval, aby viděl, jak těžce pracuje ten chlap i ten kůň. Jdeme tam do linky, pojď, hýdahy. Ona má co dělat, je to strmé. Tady je 70stupňový svah. Vyjít třeba 10krát nahoru a zase dolů, to je záběr pro koně i pro mě. To vám stvrdnou lítka i stehna. Netvrdnou lítka i stehna. Lebo jsou porasty, kde v některých porostech nenahradí koně lanovka ani traktor. Tam se jinak nedá. Ani traktor, ani nič prostě, hej. Jsou to ty prebírkové porasty v těžkých terénoch, kde daleka... Je to probírka na velké vzdálenosti a v těžkém terénu. Nikdo ještě nevymyslel žádnou jinou technologii. Nikdo nevymyslel. A zase nějaký vrtulník a vyberá... Ani helikoptéra se na to nehodí, to by se nevyplatilo. Takže... I dole musíte dát pozor. Když se ty kmeny rozjedou, můžou koně zranit nebo i zabít. Musíte být pořád ve střehu a soustředit se na práci i na každý krok. Já za něj mám zodpovědnost a když ho budu špatně navigovat, nemusí to dobře dopadnout. Takže to musí být souhra. Ta souhra mezi člověkem a koněm musí fungovat na 100%. Závisejí na sobě. Když mě kobyla nebude poslouchat, může se něco špatného přihodit jí i mně. Třeba mi kmeny spadnou na nohu, cokoliv. Já jim radši odházím ty větve spod nohou. Jednou se mi stalo, že taková malá větev se kobyle pod nohou vzpříčila a propíchla jí slabinu a břicho. Střeva šly ven a na místě mi uhynula. Mám 2 koníky. Jeden odpočívá dole u stromu a když se druhý unaví, tak je vyměním. Ale já dělám dál, i když jsem unavený. Člověk z města řekne, že v horách dělají jen hlupáci, ale hlupák by se z těch hor nikdy nevrátil. Dřevorubec, kočí nebo traktorista. Traktorista se musí o tu svou mašinu taky starat, ale ne každý den, jako kočí. Ten má z celé té lesní party nejtěžší práci, nejvíc námahy a nejvíc času. Tihle koně mají bystré smysly a fungují jim všechny instinkty zděděné po předcích. Krásná zvířata, která se v přírodě cítí jako doma. Neunikne jim nic v okolí a díky své mimořádné paměti se neomylně orientují na louce i v lese. Máme tu i takové darebáky, co se rozutečou po horách a musíme je hledat. Někdy to trvá třeba taky 2 i 3 dny. Vůdcem stáda je Palo. Když je ženeme, běží vždycky vepředu a vede ostatní. Celé stádo jde za ním. A my je pak musíme dohonit, otočit je a zase je hnát zpátky na pastvu. Jednou se nám s kolegou přihodila taková věc. Hnali jsme stádo a jeden nemocný koník nám zůstal ležet v bučině. Ostal nám ležet v také bučině. Dovedli jsme stádo, kam jsme chtěli, a já pak nahlásil vedoucímu, co se stalo a že se pro koně musíme vrátit. Přijeli jsme tam s traktorem, ale kůň nikde. Až za rok z něj našli kosti. A jeden horal nám řekl, že na tom místě vídali medvědici se 2 mláďaty. Asi ho strhli, protože byl nemocný. Na zdravého koně by si netroufli.
Když jsem ještě jako brigádník pásal, osedlali jsme jednou večer s kolegou koně a vyrazili na nákup. Vraceli jsme se už za tmy, mohlo být tak 10-11 hodin, ale koně mají takový orientační smysl, že jsme se na ně mohli úplně spolehnout a oni nás dovedli zpátky na pastvinu. Vůbec jsme je nevedli. Končí období hojnosti. Příroda se pomalu chystá odpočívat. Dupot a ržání koní přehlušil hlas nového pána Luk. Ten zvuk je připomínkou, že je třeba odejít a nechat prostor jemu. Pastevci schánějí stáda a míří s nimi do nižších poloh, kde mohou koně ještě najít nějakou potravu. Musí opustit známé prostředí, kde strávili skoro celé jaro, léto i podzim. Z měkkých lučních koberců přejdou na tvrdou silnici a přes neznámá místa se vydají tam, kde musí přečkat zimu. Pro pastevce je to zkouška trpělivosti, soustředění a zodpovědnosti. Stačí chvilka nepozornosti a může dojít k tragédii. Není divu, že přesun koní pečlivě sleduje celé širé okolí. Všichni, kdo dbají o silniční bezpečnost, jsou v pohotovosti. Schopnost koně sloužit člověku, jeho učenlivost a přátelská povaha z něj učinila v některých obdobích naší historie snad nejdůležitější domácí zvíře. Kůň pomáhal lidem při nesčetných činnostech. Ani války by se dříve neobešly bez koní. S jejich chovem souvisela celá řada řemesel. V každém městě i vesnici byli kováři, sedláři, koláři. Domácích koní přibývalo, zatímco jejich divocí předkové z volné přírody postupně mizeli.
Ale dnes jsou vzácností i zdomácnělá plemena koní. A s nimi zanikají i řemesla zdokonalovaná po staletí. O to více nás dnes potěší každé setkání s tímto jedinečným zvířetem. Časté ranní mlhy a mrazíky ohlašují, že podzim, co nevidět, vystřídá zima. Sníh postupně zakryje i poslední zbytky pastvy. Pastevci sehnali stáda z hor, aby koně mohli přezimovat poblíž stájí. Ale pokud to dovolí počasí, tráví koníci i teď celý den pod širým nebem. V chladu jim zhoustne srst, která je chrání i v nejtužších mrazech. A za silných fujavic se koně zhluknou k sobě, aby se vzájemně zahřáli. Jen noci tráví v teplé stáji, kde mají vždycky nachystáno dostatek sena a ovsa. Hříbata už vyrostla a učí se žít bez matky v novém stádu. Líkovec slovenský roste na Muráni už po miliony let. Proti tomu se 60letá historie chovu koní zdá být jen jako chvilka. Ale pro nás je už muráňský norik také jakýmsi endemitem tohoto výjimečného koutu Slovenska. Kůň se stal jeho součástí. Je to přírodní a kulturní bohatství Gemeru. Věřme, že i další generace se budou moci potěšit pohledem na tato ušlechtilá zvířata.
českém znění Martin Stránský, Marek Libert, Svatopluk Šuler, Jan Batěk, Vilém Udatný. Spolupracovali Dušan Jurčík, Ladislav Krýsl, Marie Přívratská, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Jan Hošek. Vyrobila Česká televize 2021.